portál Proti kontrarevoluční magazín Petra Hajka, dne 24. ledna 2022 uveřejnil článek s názvem Fialova bruselská koalice útočí na všech frontách. Totalitní pandemický zákon i nástroj na falšování voleb míří do sněmovny. Babiš se přidá, pouze Okamura vzdoruje, vláda vyhlašuje nepodvoleným válku. Autor článku Radek Pokorný upozorňuje na totalitní praktiky, které se pokouší bleskově uzákonit Serešovská pěti koalice a informuje o chystané demonstraci v vozovkách pod okny sněmovny. Koaliční vláda Petra Fialy, která slibovala změnu, v skutku dostála svému slovu. Přistoupila k nevýdanému utažení šroubu chatrných zbytků občanských svobod. Vrcholí tak příprava terénu, nastolení velkého resetu a už zcela totální kontrole všech a každého podle receptury velkých bruselských vizionářů pod vedením Němce Klause Švába a jeho kolaborantů. Po tlaku veřejnosti, která se na zaplněných náměstích postavila proti novele krizového zákona, takticky ustoupila. Aby v zápětí vtělila zdaleko největší restrikce do již existujícího pandemického zákona. Novela, která v případě schválení dá současné vládě do rukou legální nástroj k nekontrolovatelnému pokračování covidové diktatury v jiném balení, míří v uvozovkách ve stavu nouze k projednávání do poslanecké sněmovny už v úterý 25. ledna. Potitulek Jeden úder za druhým. Je příznačné, že poslanci vládní bruselské pětky ODS 109 KDU ČSL Piráti Stan, kteří mají ve sněmovně pohodlnou většinu 108 hlasů, zařadili pro jednání novely pandemického zákona jako první bod jednání a jako druhý hned další totalitní normu, zavedení korespondenčního hlasování. Pokud to bruselská hlasovací mašina odmávne, v naší zemi už definitivně skončí svobodné volby. Více než půl milionu hlasů ze zahraničí. Od lidí, kteří s námi nežijí, by si vládní pětka mohla upravovat podle potřeby. Konec tajné volby za plentou ve volební místnosti pro tento exkluzivní v vozovkách Klub nepřátel Českého státu je realizací skvělých soudružských zkušeností z USA při manipulaci a podvody s volebními výsledky. Jedna rána za druhou v rychlém sledu mají položit miny do základů svobody, kterou jsme si milně mysleli, že přinesl převrat z 89. Pandemický zákon je totéž v rudém potitulek na věčné časy. Novelu pandemického zákona chce vláda prosadit stůj co stůj. Pro její schválení má k dispozici drtivou většinu ve sněmovně. Kromě vládních poslanců je totiž podporuje i většina poslanců ano. Babiš tak dává jasně najevo, že při výrobě dalších okovů z dílny globalistů bude s Fialou rád spolupracovat. Proti schválení novely vystoupilo jednoznačně jen 20 poslanců SPD, kteří se vyslovili, že budou bránit schválení této normy i za pomoci obstrukcí. Jde o jeden z posledních nástrojů, které má jediná skutečná opozice proti schválení totalitní normy Bruselanu k dispozici. Pokud tuto podobu pandemického zákona číslo 94 lomeno 2021 sbírky o takzvaných mimořádných opatřeních při epidemii onemocnění COVID-19 dostane Fialova pětka podporovaná Babišen do rukou nástroj, jak zneužívat neexistující pandemii po neomezenou dobu. Kdykoliv by pak mohli covidisté, ať už to bude Fiala a spol nebo znovu Babiš, mohli naši zemi v uvozovkách z preventivních důvodů uzavřít do lockdownových restrikcí třeba na 10 let nebo na věčné časy. Potitulek Vězení po telefonu. Inovace totalitních metod spočívá i v tom, že možnost vydávat různé restrikce občanských svobod by nově platila i pro ministerstva obrany či vnitra, a přináší také nový způsob vyhlašování karantén a izolací. Novela například umožní, aby ministerstvo zdravotnictví mohlo omezovat podnikání i provoz základních a středních škol, aniž by vláda musela vyhlašovat jakýkoliv nouzový stav. Bude možné přikázat testování například i dětem a také dostanou možnost stanovit libovolně podmínky pro přítomnost osob na pracovišti či ve škole. Cela fantasticky zní, že karanténa či izolace budou moci být nařizovány telefonem jakousi v uvozovkách vhodnou osobou. To hlavní spočívá v tom, že ministerstvo zdravotnictví bude moci omezovat i podnikání, aniž by musela vláda vyhlašovat nouzový stav, aniž by se musela ptát parlamentu. Kromě hospod či bazénů se budou moci zavírat především neočkovaným i venkovní sportoviště, a kdo neposlechne, nebo se bude bouřit proti segregaci občanů na očkované a neočkované, schválení této orvelovské novely umožní státní násilí dosud nevýdané podobě. Nepodvoleným podnikatelům napálí likvidační pokutu až do 3 milionů korun. Desetitisícovými pokutami bude stíhat občanskou neposlušnost vůči všem totalitním restrikcím, které si tyran právě vymyslí, jako například nošení náhubků a dalších vyzkoušených metod k podvolení společnosti. Potitulek. Chce Fiala vyprovokovat středzáměrně? Návrhem této normy, zakotvující na věčné časy covidový apartheid v naší zemi, překročila Fialova vláda Rubikon. Fakticky vyhlásila válku velké části vlastních občanů, těm nepodvoleným zvlášť. Pokud bude na novele pandemického zákona trvat, a prosadí je silou narychlo bez veřejné diskuze a proti vůli občanů, které nereprezentuje, musí počítat s tvrdým odporem stále sílícího hnutí odporu. Ale možná ji právě o tento střed, který umožní kriminalizovat skutečnou opozici, ve skutečnosti právě jde. Mimochodem, petici proti pandemickému zákonu můžete podepsat na protiproudu kde je odkaz v tomto článku. Pokračujeme dál. Stejným směrem míří i zmíněný pětikoaliční návrh korespondenční volby, kterou vládní poslanci zařadili jako hlavní prioritu hned za novelu pandemického zákona. Hnutí na obranu práv a svobod, reprezentované zhruba dvacítkou stran, spolků a iniciativ vystupujících společně už od mohutné demonstrace proti covidové totalitě na Staroměstském náměstí 17. listopadu. Proto pořádá v úterý 25. ledna od 14. hodin v Praze na Malostranském náměstí, tak říkajíc pod okny sněmovny, další demonstraci proti pandemickému zákonu i korespondenční volbě. Tolik, celý článek.